Takže čustě dělá stejnou prvního videa z Minecraftu. Dneska tu jsem na serveru Craftplex. IP bude v popisku. Asi zahrám dvě turbo. Bedwars turbo. Půjdem na prostřední. Jsem tu ještě s mojím kámošem, který se jmenuje Somonko. A já jsem, jak mě vždycky znáte, Vahy. Jsem brácha, natáčíme tady na tomhle kanálu s bráchou. A tak jdem. Počkáme si, napíšeme prostřední. Tak jsme v prostřední mapě. A jdeme do žlutých. Nejspíš zahrám jedno já a jedno ten můj kámoš. Vlastně ty se ještě ani nepozdravil, tak pozdrav. Čuste lidi! Jo? Tohle je kámoš. Maximálně 10 minutové bude tohle video, protože ještě teďka nebudu natáčet delší než 10. Pardon. Dneska bylo vysvědčení, tak bych si dostal dobré, ne zas tak dobré, ne? No, jednu dvojku, no. No, na to jakém jsme ročníku. No, v 9 je to za dobré ještě. Ještě co dostaneme na vysvědčo celé, ale na to se nebudeme to. A já dám teďka střih na čelte. Lidi jsem tu zpět a střihnu to do té doby, než to začne, takže čuste. Takže lidi jsem tu zpět. Takže lidi jsem tu zpět. Už to začalo. Točíme a musíme se, vidíte turbo. Turbo jak murbo. Co to je? Ano, je to turbo mapa, neboli Bedwars turbo. Říkal jsem to už. Takže si nepřekvapíte. Z tohoto. Prostě to ještě dáme. To bloky. A můžeme na střed. Všichni se hnedka od začátku staví na střed. Já se vždycky dám brňo a pak tam jdu. Takže jdem. Když tam nikdo není, jenom vyzabijeme je. Logic. Jsme já a ještě nějaký Bindo. Takže Bindo. Jdem. Tak, jdeme. Jdeme. Dělej to bokem, to máš rychlejší jako ryby. Tak ne. Ukaž to zlato. Co to je? Je nějaký vesničan. To se mi hodilo. Ty jsi nějak hodně rychlej, ne? Kolik máš těch statků? Pár. Stacků. Stáků říkám. Já budu muchy! Ty straničky. Tak. Vrázíme tam pár tady tohoto, co jsme dostali. Stejně ty jsi na tom pořád, takže ty můžeš stávat. Říkat. Kryto jsem, protože já jsem. To seš? On zemřel. Kdo? Tam ten Lamer. Asi už ví, že jsem na středinu. Toho asi hodně strapil. Pardon za tady to. Hop. To není. Říkal ten monos, který on je zelený. Čau, Bindo. Já jsem trefil Pindíka. Pinďajs. Kdybyš teď spadl, zřehnil. Je nějaké bloky. Já budu trolit. Sekerka. Čau, Pinďajs. Cipni Pinďajs. Pinďajs umřel. Juhu. Chceš rozbít postel Pinďajs? Rozbíj, ne? Pinďajs. Nerozbíj! Jdeme ho kilnout. Jdeme ho zhodit. Jakože ne... Spadni. Dívejte se lidi do chatu. Já jsem to vyhrál. Juhu. Za 2 minuty. Tak jste ještě říkat ty? Nebo má ještě jednu? Dej si ještě jednu. A asi to bude tak, že rozděleně. Takže žlutý a dáme za střih, než se to načne. Čustem. Takže lidi, jsem tu zpět. Napíšeme na oko. A jdem. Hej, my jsme spolu. Aha, ne, tady ještě někdo.
Jdi na střed. Pardon za tady to. Psaní. Tak. Jdi na střed. Kam mám napíšu, jdi na střed, on se tam choják. Mám na střed. Já za to nemůžu. Ještě mám hlasové CZ, se tak chovají. Mám hlasové CZ. Můžu to mohli trošku zpříjemnit. Pozor, jdou tam! Už tam běžím. Víš, že umřeš, kamaráde? Jo, umřeš. Ne, nevím. Tak. Jdeme ještě někdo. Ještě tady to si musíme koupit. Hop. Hop. Tak, jak daleko? Komu kde jsou? Oni mě zničí postel, ne? Tam oni jsou zelení, že? To spací. Oni zničí postel nebo ne? Jo. I tak co myslíš trošku? Pak na mě nezbyde. Já mám buginu. Tady Samanko tady hraje jinou hru. Jdeme trojit. Je to trošku na iPadu. No. A jen trošku. Co mám udělat, když má pořád v hubě ten teploměr? Nevím. Jdeme killnout. Teď jsi tady ty blbosti. Co si myslíš? Co v tom máte? Padá jak? Padá jak šušení hnuse. Jdeme zničit postel. Pět. A kdybyste chtěli důvod, tak jmenuje si to. Můj nebo Paul. Nebo jak se jmenuje? My booty power. Nebo. No, Tak vyhráli jsme a to bude asi konec, takže čus!